15. září 1935 Norimberg, Německo. Nacistický režim vyhlašuje tzv. Norimberské zákony, které mimo jiné do budoucna zakazují uzavírání sňatků a navazování sexuálních vztahů mezi Židy a lidmi německé nebo příbuzné krve. Podle nacistů jsou takové vztahy nebezpečné, protože vedou ke vzniku rasově smíšených dětí. Tyto děti a jejich potomci ohrožují podle nacistického režimu čistotu německé rasy a osoby přistižené při porušení těchto zákonů mají být zatčeny a poslány do koncentračních táborů. V listopadu 1935 jsou norimberské zákony rozšířeny i na Romy. Nacisté, kteří se opírají také o podporu mnoha Němců, kteří nejsou stoupenci nacismu, ale kteří vůči Romům chovají sociální předsudky, považují Romy za rasově méněcenné a osud Romů v Evropě bude paralelní s osudem Židů během holokaustu. Mezi pronásledovanými Romy jsou i Sintové, etnická skupina Romů vyskytující se převážně v Německu, do které patří i boxerský šampion z roku 1933 v kategorii střední váhy. Jeho jméno je Johann Trollmann. Johann Wilhelm Trollmann, jeden z 9 potomků sintských rodičů, se narodil 27. prosince 1907 ve vesnici Vilše, která byla tehdy součástí německého císařství. Svými vlasy a atletickou krásnou postavou připomínal Johanově rodině krásný, dobře rostlý strom a proto mu všichni říkali Rukeli, což je výraz pocházející z romštiny a znamená strom. Jeho boxerský talent byl objeven brzy a když bylo Johanovi pouhých 8 let, poprvé zápasil v boxerském ringu. Poté se stal členem boxerského klubu v Hanoveru a do svých 20 let vyhrál jako amatérský boxer 4 regionální mistrovství a mistrovství severního Německa. V období Výmarské republiky, což byl název německé vlády v letech 1918 až 1933, byl box velmi oblíbeným sportem. Trollmann se stal populárním nejen díky svému vzhledu, ale také díky své rychlosti, obratnosti a technické zdatnosti. Jeho charakteristický taneční styl v ringu je dnes často považován za počátek moderního boxu a je přirovnáván ke stylu Muhammada Aliho. Přesto mu údajně právě kvůli jeho neněmeckému boxerskému stylu bylo v roce 1928 odepřeno místo v německém týmu na letních olympijských hrách v Amsterdamu. Místo něj Němci vyslali boxera, nad kterým Rukeli několikrát vyhrál. Trollmann se pak přestěhoval do Berlína, kde se stal profesionálem a od října 1929 do května 1933 vyhrál 29 z 52 zápasů. Když se v lednu 1933 dostal v Německu k moci Adolf Hitler a jeho nacistická strana, velmi rychle změnili křehkou demokracii v diktaturu jedné strany, která pronásledovala Židy, Romy, všechny politické odpůrce a další. Nároky nacistů na kontrolu všech aspektů německého života se rozšířily také na sport. Zobrazování německého sportu ve 30. letech sloužilo k propagaci mýtu o árijské rasové nadřazenosti a fyzické zdatnosti. V sochařství i v jiných formách němečtí umělci sportovcům přisuzovali idealizovaný svalový tonus a hrdinskou sílu a zdůrazňovali zdánlivě árijské rysy obličeje. Takové vyobrazení také odráželo význam, který nacistický režim přikládal fyzické zdatnosti, jež byla předpokladem pro vojenskou službu. V dubnu 1933 byla ve všech německých sportovních organizacích zavedena zásada pouze árijci. Neárijci, Židé nebo osoby s židovskými rodiči a Romové byli systematicky vylučováni z německých sportovních zařízení a asociací. Ve stejném měsíci vyloučil ze svých řad německý boxerský svaz profesionálního šampiona v lehké váze Ericha Zelicha, protože byl Žid. Johann Trollmann nebyl pro následování ušetřen a s nástupem nacistů ho pravicová média stále častěji urážela a označovala ho hanlivě. Byl pro ně Rom v ringu.
9. června 1933 boxoval Rukeli proti Adolfu Vittovi o německý titul v lehké váze, který byl uvolněn již zmíněným židovským držitelem Erichem Zählichem, jenž ze strachu o život uprchl z Německa. Rukeli měl už nakročeno k vítězství, když zasáhl nacistický předseda boxerského svazu a nařídil rozhodčím, aby výsledek zápasu nevyhlásili a titul neudělili. To vyvolalo mezi diváky takový rozruch, že Rukeli byl nakonec přece jen narychlo korunován na šampiona. Jen o několik dní později mu však německé autority boxu titul opět odebrali kvůli špatnému boxování. Nový zápas byl naplánován na 21. července a Rukeli dostal příkaz bojovat německým stylem a netančit jako Rom, jak o jeho stylu tvrdili nacisté, jinak by přišel o licenci. Během zápasu měl stát na dosah svého soupeře uprostřed ringu a opustit tak svůj dynamický způsob boje. Trollmann se cítil nucen těmto požadavkům vyhovět. Dne 21. července vstoupil do ringu s obličejem a tělem napudrovaným bílou moukou a vlasy obarvenými na blond. Karikatura árijce a odvážný akt protestu proti jeho diskriminaci. Jen nehnutě stál a snášel údery svého soupeře Gustava Edera, dokud nebyl v 5. kole knokautován. V letech 1933 až 1935 se zúčastnil několika dalších zápasů, ale všechny prohrál, respektive musel prohrát, protože to po něm požadovali nacističtí sportovní funkcionáři. V roce 1935 byl vyloučen z německého boxerského svazu, což pro něj znamenalo zákaz výkonu jeho povolání. Pak už jen zápasil na jarmarcích. Nacisté se opírali také o podporu mnoha Němců, kteří nebyli stoupenci nacismu, ale kteří měli vůči Romům sociální předsudky a považovali je za rasově méně cenné. Nacisté označovali Romy za osoby s cizí krví a tudíž za rasově nežádoucí. Nebyli podle nich tak špatní jako Židé, ale neměli čistou árijskou krev, nežili usedlým způsobem života a nehodili se proto do společnosti, o kterou usilovali. Heinz Heydrich, oddaný mladší bratr jednoho z nejvýznamnějších nacistických vůdců Reinharda Heydricha, hlavního strůjce holokaustu. Jako redaktor často dával najevo své silné antisemitské přesvědčení, ale po úspěšném atentátu na svého bratra v roce 1942 získal Heinz v Reinhardových osobních spisech utajované informace o systematickém vyhlazování Židů. Tyto informace ho dramaticky zasáhly a následně tajně pomohl mnoha Židům a zachránil nespočet životů. Jedinečný příběh o velké proměně Heinze Heydricha a jeho tragickém konci je nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Zákon na ochranu německé krve a německé cti, jeden ze dvou norimberských rasových zákonů přijatých nacisty v září 1935, byl v listopadu rozšířen o romské obyvatelstvo. Tento zákon zakazoval Romům a Sintům uzavírat sňatky s árijci. V červnu 1935, pouhé 3 měsíce před přijetím norimberských zákonů nacisty, se Johann Trollmann oženil s Olgou Friedou Bilda a měl s ní dceru Ritu. Měl potíže s tím, aby sebe a rodinu uživil, byl dvakrát poslán do pracovního tábora Hannover-Allen a nějakou dobu se skrýval, aby se vyhnul dalšímu pronásledování. V roce 1938, aby se vyhnul deportaci do koncentračního tábora, souhlasil se sterilizací pod diagnózou vrozená slabomyslnost. Se svou nesinskou manželkou se rozvedl, aby ochránil jí i svou malou dceru Ritu. Druhá světová válka začala 1. září 1939, kdy nacistické Německo napadlo Polsko. Trollmann byl odveden do německé armády a bojoval v Polsku, Belgii a Francii. Operace Barbarossa, krycí název pro německou invazi do Sovětského svazu, začala v neděli 22. června 1941. Téhož roku byl Trollmann poslán na východní frontu, kde byl zraněn.
V roce 1942 byl spolu s ostatními romskými a sinskými vojáky z rasových důvodů potupně z Wehrmachtu propuštěn. Po návratu do Hanoveru byl Johann Trollmann v červenci 1942 zatčen, odvezen na ústřední úřad pro romské otázky na policejním ředitelství a bylo s ním surově zacházeno. Poté byl převezen do koncentračního tábora Neuengamme u Hamburku a stal se vězněm číslo 9841. V koncentračních táborech byli Sintové nuceni nosit buď černý trojúhelník, který označoval jejich zařazení mezi asociály, nebo hnědý trojúhelník, vyhrazený speciálně pro Romy a Sinty. Stejně jako v ostatních koncentračních táborech, ani v Neuengamme neměli vězni dostatek jídla, přístřeší a léků na udržení zdraví. Vedení tábora je nasazovalo na nucené práce, při stavbě tábora, v továrně na cihly, při projektech regulace řeky Labe a na stavbě kanálu řeky Dav-Elbe. Podmínky, v nichž vedení tábora nutilo vězně pracovat a absence byt jen základní lékařské péče usnadňovaly šíření nemocí, jako byl zápal plic, tuberkulóza a tyfus. Kromě otřesných životních podmínek byli vězni biti a vystaveni různým trestům. Dozorci SS a vězenští funkcionáři, jako byli táboroví a blokoví starší a kápové, vězně týrali a zabíjeli podle vlastní libosti. Kromě toho byly pro vězně určeny i obvyklé oficiální tresty, jako samovazba, mnohahodinové stání v pozoru, bičování, věšení na kůlech a přeřazení do trestních pracovních oddílů. Celkem v koncentračním táboře Neuengamme zemřelo více než 50 tisíc vězňů, tedy téměř polovina všech vězňů, kteří byli v táboře během jeho existence drženi. Když velitel tábora Trollmanna poznal jako bývalou boxerskou hvězdu, nařídil mu, aby po náročných 12-hodinových pracovních směnách trénoval po nocích příslušníky SS. Za 3 měsíce Rukeli schodil 30 kilogramů a kvůli jeho zhoršujícímu se zdravotnímu stavu fingovala tajná vězeňská skupina jeho smrt, opatřila mu falešnou identitu a podařilo se jí dosáhnout jeho převozu do Wittenberge, jednoho ze satelitních táborů Neuengamme. I tam však byl rozpoznán jako bývalý boxerský šampion a byl donucen bojovat s Emilem Corneliusem, bývalým kriminálníkem a nenáviděným kápem. Kápové byli vězni z koncentračních táborů, kteří byli vybráni, aby dohlíželi na ostatní vězně na pracovních úkolech a byli odpovědní za udržování disciplíny a pracovního tempa vězňů, které měli na starosti. Kápo měl téměř neomezenou moc a mohl vězně trestat, bičovat a dokonce i zabíjet, jak uznal za vhodné. Johann Trollmann Emila Cornelia porazil a za toto vítězství zaplatil životem. O okolnostech Rukeliho smrti existují dvě verze. Jedna říká, že Cornelius ve snaze pomstít se za své ponížení nutil Trollmanna pracovat celý den až do vyčerpání a pak ho napadl a zabil lopatou. Jiná verze uvádí, že Cornelius zavraždil Trollmanna hned po zápase železnou tyčí nebo obuškem. Když Johann Trollmann v roce 1944 zemřel, bylo mu 36 let. Jeho smrt byla označena za nešťastnou náhodu a jeho tělo bylo pohřbeno spolu s mnoha dalšími mrtvými z tábora na hřbitově ve Wittenberge. Rukeliho bratr Heinrich zahynul v Osvětimi, ale zbytek jeho nejbližší rodiny přežil. Po válce se o jeho osudu nemluvilo, a to ani v jeho vlastní rodině. V roce 1997 však byla o jeho životě napsána kniha a v listopadu 2003 německý boxerský svaz po velkém tlaku veřejnosti konečně uznal Trollmanna za vítěze boxerského šampionátu z roku 1933 a zařadil ho na seznam německých boxerských šampionů. Ani jeho dcera Rita neměla lehký život. Její matka jí nikdy nechtěla o otci nic říct a jednou se dokonce v opilosti hanlivě vyjádřila o dceřině sinském původu. Pravdu se Rita dozvěděla až od své tety, když jí bylo 15 nebo 16 let. Když se chtěla stát zdravotní sestrou, nepřijali ji, protože v nemocnici Sinty nechtěli, jak jí později řekl jeden ze zaměstnanců.
Rukeliho pomstou je nejen to, že jeho odkaz žije dál prostřednictvím jeho dcery Rity a její rodiny, ale také to, že jeho statečnost je dodnes připomínána díky památníkům, knihám a dokumentárním filmům o jeho životě. Johann Trollmann se navíc stal symbolem pro následování Romů a Sintů nacisty. Odhaduje se, že během druhé světové války bylo zabito nejméně 250 tisíc evropských Romů a Sintů, ale jejich počet mohl dosáhnout až 500 tisíc. Dnes, téměř 80 let po genocidě Romů během druhé světové války, která je v romštině někdy označována jako porajmos, což znamená zničení, se menšiny, zejména Romové v Evropě a dalších částech světa, stále častěji setkávají s nenávistnými projevy a stávají se terčem útoků politiků i ostatních. Protože jsme již viděli, co se stalo, když byli příslušníci židovské, ale i romské a dalších menšin v nacistickém Německu vykreslováni jako cizí a nepřátelští vůči národu a německým hodnotám a kultuře, musíme udělat vše, co je v našich silách, abychom se postavili nenávistným projevům, které podněcují nesnášenlivost a násilí. Pro Johanna Rukely Trollmanna bylo prolito mnoho slz. Helmut Kämpfe, vyučený typograf, později voják německé armády a od začátku války příslušník vojenské složky SS. Během svého působení v jižní Francii dostal major Kämpfe rozkaz zahájit operace proti venkovským partizánům, což prakticky znamenalo masové vraždění civilního obyvatelstva. Za svá zvěrstva byl nakonec zaživa upálen členy francouzského odboje. Příběh Helmuta Kämpfa je už nyní k vidění exkluzivně jen na platformě Hero Hero. Děkujeme, že sledujete World History kanál. Nezapomeňte dát like, přihlásit se k odběru a pro notifikace kliknout na ikonu zvonku, abyste nezmeškali naše další epizody. Děkujeme vám a na viděnou zase příště na našem kanálu.